Jste chtěli, jestli tam vidí postřeží, nevíte. Jo, tady, tady. Můžeš tam jít? No tak podíváme se jenom zvenku, my se jenom podíváme. Zvenku mě to jedna dělá zvíče, můžeš tam jít dovnitř. A takže si je tam zvukován, že to mladí. No tak asi ne, tak já vidím. Je tam opravdu strašně moc vlaska. Tak příště, příště. Ale to burčák samozřejmě mám, takže nemyslím si, že nebudete o suchu. Zdravím vás. Zdravím vás, ahoj. Dobrý den. Takže to, takže tady jsme nacházíme se v objektu firmy Antik, Buček, Josef, Kroměrice, nevím kolik, to je jedno. 15. Takže Marek, ještě jeho bratr, Marek vás provede, v podstatě bude asi problém i teda tam do toho, jak my tomu říkáme, to tému, protože tam je teda nějaké posezení podobného tady tohoto typu, ale bohužel je všady blato, to je nějaký. Já už jdu, No, takže já bych... Tak jdu tam, taky. Vidíte, pan starosta má dneska zrovna mu práce. On má pozáru, co strašně stará. Já se zhodloučím chvilku, já taky. Kde budete? Za hodku budeme ve Skalici. Máme například program. Když tak přineoším. Tak my pojeme teda do toho blata a budeme tady aj hodku. Ne, já vám napočím, jak jde ten bučel. Ať Marek zatím vykládá. Tak, dobře. Tak, já teda uvedu ještě tady ten teďka projekt. Slyšíte, že jsme měli začít písní a to nebylo jen tak, protože se nacházíme v srdci projektu, který se jmenuje Hudební stezka do Linečka. Tady je jeho zázemí, který je vlastně zázemím i firmy Antik Buček a využilo se schopnosti bratrů Bučkových dobře sbírat, dobře ukazovat historické předměty, takže je to taková muzejní část této hudební stezky. Vidíte, jsou tady i hudební zajímavé nástroje, i jiné zajímavé věci. Takže je to první místo, kde návštěvníci v Sudoměřicích se můžou někde zastavit, možná i trošku občerstvit a vyrazit na hudební stezku do Linečka, která tady vede po katastru obce. Jsou tady naučné panely a posezení, které udělala firma Buček a má vlastně propojit nějakou tu bělokarpatskou magistrálu tady s tou vinařskou stezkou, která vede tady dolů na jih. Což se v projektu, dá se říct, povedlo, ale my nepůjdeme po stezce, mohli jsme jít kousek po stezce, ale teda pan starosta nás odrazuje, že je tam blato, a musím moc nevěřit, tolik tam není, tam není tolik, ale to už jako každý vidí, já to znám doma. No, takže takhle ten projekt tady vypadá a můžeme se zeptat přímo realizátora, pana Marka Bučka, jak se jim to líbí a co jim to přineslo? A kde to bude? Mám ještě veliký stres, je vám strašně moc. No. A jestli už si tady někdo zaspíval, tak nezaspíval ještě asi moc, že? Marku, to jsme měli napravit. Jsem tam někde, ale kola, co se tady zastavuju, krásně, při cestě. Při cestě.